Rozhodla jsem se, že vám natočím vlog. Co nás dneska čeká a co nás nemine. Čas na snídani. Takže předtím, než budu dělat snídani, tak musím uklidit tady ten hegeš. Takže super. Nech to! Vrať to zpátky! Tak dnešní moje snídaně bude fakt jakoby basic. Vždycky si dělám vajíčka s avokádem nebo tak, ale dneska to bude prostě jenom sýr, šunka, žerve, aspoň trošku zeleniny a chleba, no. Dítě má jogurt. Ukaž jogurt, co ještě nesnědla. Jo, tady je taky bordel, no, tady to budu muset taky uklidit. Bože, já nedělám nic jiného, než jenom uklízím. It's good. A teď mě čeká uklízení celého bytu. Před chvílí jsem říkala, že furt jenom uklízím a že bych měla uklidit. No, já jsem se po té snídani lehla a usnula jsem. Spala jsem asi hodinu. No, hlavně bych ze sebe měla jít udělat člověka, že jo? Takže jdu ze sebe udělat člověka. Já jsem dneska nějaká divná. Vůbec se mi neděje, že bych tak usnula prostě z ničeho nic. Nevím, co se děje, asi něco na mě leze. Nebo každopádně pro ty, co neví a vidí mě poprvé, tak já jsem udělala státnice z magistra, tak možná proto, jak jsem asi unavená, tak to na mě celý dolehlo. Takže teďka si to asi to tělo vybírá daň a furt spím. Takže jinak každopádně, co nás dneska čeká. Dneska půjdeme na diskotéku dětskou. Potom nás čeká sraz s mým nejlepším kamarádem, taky učitelem mimo jiné, ale je to učitel biologie. A pak přijede Skuli z práce. Jo, určitě pro ty z vás, kteří se ptají, kde Skuli právě je, tak Skuli je právě v práci. Pracuje a přijede až večer, no. Tak, každopádně na moji denní rutinu nedám dopustit. Dávám si takovou pleťovou vodu na obličej. Ano, já jsem někdy četla, že by se to správně nemělo ani takhle jako po té pleti, protože si ji jakoby vytaháte a pak budete mít vrásky, ale že by se to tak jako mělo ťupkat to tonikum. Takže to takhle od toho. No, a jsem ready, už se můžu jenom učesat. To je moje denní rutina. Ne, ještě si dám tohleto proti vráskám. Tomu mám strašně ráda serum. Já vím, serum by se nemělo dávat přímo na pleť, ale do dlaní. A ona jsem takhle prostě zvykla. No, jakoby péče o pleť u mě asi není úplně na jedničku. Nejsem žádná beauty vlogerka. Ale alespoň nějak se o tu pleť musíme starat. Zčísnu to. I když jsem si měla vlasy předevčírem, tak je prostě už mám zase mastný. Můžu něco ukázat? Co by si chtěla ukázat? Ukaž kamínek. Takže, dobrý den. My jsme našli na výletu jeden kamínek. A já vám ukážu, jaký je. Počkej, tak, takhle ukáž. A je tam napsaný taky číslo.
My jsme totiž včera byli na procházce, pro ty z vás, kteří mě nesledují na Instagramu, tak jsem tam právě dávala, že my jsme našli kamínek a já jsem se ptala vlastně, jak to funguje, ty kamínky, protože to bylo úplně zajímavý. Úplnou náhodou jsme tam našli takovýhle ten kamínek, což bylo hrozně fajn. No a pak mi všichni psali, že vlastně si ho můžu nechat a dát ho někam jinam, aby putoval takhle po světě a ještě vlastně to dát do facebookové skupiny, jakože jsem ho našla. Každopádně my jedeme v létě, letíme v létě na dovolenou do, nejspíš do Řecka a do Itálie, takže někam tam ten do kamínek. Do Itálie nejdřív a pak do Řecka. Takže tam ten kamínek pak někam dáme. Každopádně ty mastný vlasy. Do Řecka dáme ten kamínek. Do Řecka. Každopádně ty svoje mastný vlasy nezakecám. Lečko? No a já bych se měla jako nějak oblíct, jo. Ale já nevím co. Myslíš, jaký bude počasí? Myslím, že bude venku hezky. Ale asi má pršet. Tak co si vezmeme na sebe? To bude diskotéka. Vezmeme si na sebe pláštěnku dešní. Pláštěnku. Nevím, co na sebe. Já to jdu normálně zkusit na balkon. Takhle to dělám já. Já prostě nevěřím počasí, já se musím jít to zkusit na balkon. Jakoby, ono je na krať asi. Takže bych se v kalhotech úplně jako necítila. Tak jo, co to tady je? To teď jsem tady doma viděla. Fuj. No, já zavírám dveře a tady takovýhle skamár. Tak já ho zabiju. Já ho sama zabiju. On už je asi podle mě zlatíčko mrtvej. Po kom to dítě je? Já prostě nevím. Tak dceři, už jsem outfit vybrala. Tričko, kalhoty a pro sebe ještě nic nemám. Tak a já už mám taky outfit vybraný. My jsme oblečení. Takhle je moje láska oblečená. Kam jdeme, broučku? Na diskotéku dětskou ven. Dětskou diskotéku jdeme. Je tam, tak jdem. No, tak jsme vyšli ven a zrovna tady nahoře, úplně totálně, že jsou tady černý mraky a že asi začne bouřka, protože začalo hřmít, no tak to jsem zvědavá, jak dnešek dopadne. A máme tady tu háčů. Háně, tady skvěl. Já budu mokrá. Já. Ty dětský party mě vždycky tak unaví. Vždycky si říkám, že už nikdy a vždycky na ně chodím. Teďka jdeme za mým kolegou, on je teda... Za strejdou Milanem! On je taky učitel, jdeme za strejdou Milanem, ano. A pak asi půjdeme na nákup a domů za strejdou Číňanem, tedy s Kulim. Tak právě jsme dojeli na místo činu, ale je taky chcanec. Strašně moc prší. Jsou nám ty brýle. Jo, já na řízení nosím brýle, protože jsem slepá. Nic nevidím. Veď? Že jo, miláčku, že je maminka slepá. Ne, to si hodno. Mám hodnou lásku. Tak kde je ten Milan? Čekáme na Milana jenom. No dobrý den, pane. Pane. Jak se máme, pane? No dobře, je víkend a nemusí se učit, víte? Tak co, tak jdem na to. Ano, po 100 letech, vy. Po 100 letech, ano. A tady můj outfit, vidíte? Tak on nemusel dopočet, tak pojď brouško. Honem. Ano. Pěšnej. Dobrý den. Dobrý den. Máte otevřeno, že jo? Dobrý den.
Tak co jste si dal, pane? Pan učitel se dal kafe, já ho používám i mimo výuku, víte? Ale jinak, než začnu učit, tak si vždycky dávám kafe. Já víte? Jsem si dala, pojďte, na presičko. A na tohle se strašně moc těší. Yummy, yummy. Ty máš dost. Ahoj. Tak jdeme pod. Se skočkou. Moni. Tak jo. Tak se mi krásně strejdo. Ty taky. Ježíš, já to... Yeah. Tak, domů, protože teďka strejda Číňan, neboli Skuli, skončí v práci, takže jedeme za ním. Co říká Nelinka? Dejte si pusu. Tak ahoj. Zase někdy. Ahoj. Ale trošku dřív než teď. A jedeme za strejdou. Co je, Nelí? Včera náhodou strejda Číňan mi říkal, že skončil v práci, takže jedu za ním. Dobrý den. Dobrý, pane. Cože? Tam jde strčet. A co to děláš? Koupil jsem si nabíječku, jako to, ne? Bezdrátovou. Bezdrátovou nabíječku? Jo. Takhle oflexíš. No. A počkej, jestli to funguje. Nabíjí ti to? Jo, jo, nabíjej. Fakt jo. Jo. Hezky. Tak jo, tak to beru. Tak co, jedem domů? Jo, jedem domů, ale to cože? Počkej, jak mě to bude držet? Jak mě to má držet? Aha. Hele, akorát nemám jídlo pro tebe, já jsem chtěla ti něco koupit. Dobrý, já nepotřebuji. Nepotřebuješ jídlo? Tak jedem domů. Počkej, ona to moc nedrží. Pojedeš první? Cože? Pojedeš první. Jo, pojedu první. Konečně jsme doma, strejda Číňan taky parkuje. Cože? Kdo sparkuje? Skuli. Skuli. Skuli parkuje. Proč? Ty to nechceš? A to je držák? To je držák a bezdrátová. A proč to nechceš ty? Já mám moc velký kryt. Moc velký kryt. Ty to nedrží? Ale nabíjí to všechno. A proč mi to nemůžeš mi to dát, až vystoupíme? Ne, to je rovno dál. A já tam nedošáhnu. Ne, neházej mi to. Nebo to mi hoď. Ale rozbíj mi telefon, prosím tě. Ah! Šikovnej. Tak jsem dostala nějaký. Co to je? Bezdrátová nabíječka a držák na telefon. Bezdrátová nabíječka a držák na telefon v jednom. A myslíš, že mi to bude držet na to? Vždyť mi to nedrželo ani tamto. Musí, no, tak já. Napiju se kapresona. A můžu taky se napít kapresona. Můžeš se napít kapresona. Prosím. Jdeme domů? Jo. Tak jdeme domů. Ahoj, lásko. Nebuďte na silnici, nechoď po té mokré trávě, ne. Konečně doma. Konečně doma. Dneska to bylo docela náročný teda pro mě, protože vlastně dětský den jsem moc vůbec nedávala. Navíc tam byla hrozně špatná organizace, vůbec to pro ty děti neměly pořádně vymyšlený. Místo toho, aby jim dělali nějaký hry, tak maximálně jedna hra, kterou jsem fakt nepochopila, bylo to, že nafoukávali balonky a potom je vlastně sami na ně skákali a práskali je, aby si děti asi jako ohluchly nebo praskly bubínky ušní.
Takže to bylo na mě i moc. Potom vlastně ta session s tím mým kolegou Milanem byla aspoň trošičku taková relaxující. A teď už mě nikam nikdo nedostane. Že já jsem zapomněla. Nakoupit. Já jsem zapomněla nakoupit. To je největší problém. No každopádně teďka já asi se oblíknu do domácího a jdu streamovat na TikTok, abych trošku taky byla s těma s vámi, jakožto s fanouškama. Co je? Večeře. Dneska jsem nejedla vlastně nic teplýho. Stane se. Ty máš pořád ty nalakovaný nechty. On má nalakovaný nechty. Já jsem mu je nalakovala v jednom videu. On je pořád má nalakovaný. Takže ono bude léto. To volím, to má puchyř. Jak to, že máš puchyř? Co má láska? Jak to, že máš puchyř? Od kdy? Co? Od kdy? A co? Od kdy máš puchyř? Nevím, už dlouho. Můžeš se furt koukat na video. A můžeš se věnovat svý ženě. Vík to natáčíš? No a co? No. A co? Můžeš mě milovat někdy. No ale spíkni se. Hotovo. Hotovo. Pusu. Já jsem právě dotočila živě na live streamu na TikToku a dítě se mezi tím samo oblíklo. Co říkáš na svůj outfit, Nelinko? Je to lepší takhle? Ahoj, je druhý den a já jsem včerejší vlog vůbec neukončila a to z toho důvodu, protože jsme prostě oba dva padli za vlast. Já jsem mu domasírovala ty nohy, šla jsem dělat tady něco na počítač a pak jsem prostě usnula. Dítě mi už dávno taky spalo. Každopádně před chvílí jsem dávala na Instagram otázky do vlogu, který jste mi mohli dávat a já bych vám na to odpověděla. Tak vždycky u každého vlogu dám vlastně dvě nejčastější otázky nebo jaký si vyberu a odpovím na to. Tak tady, uvažovala jsi schválně, že budeš učitelka, nebo jak ti to napadlo? No já jsem vůbec nechtěla být učitelkou, já vím, že je to jako dědičná diagnóza, ale moje máma je učitelka, ale vůbec mi to k tomu netíhlo. Já jsem chtěla hlavně dělat rukama, co se týče uměleckých věcí, takže já jsem se vlastně hlásila na vysokou školu uměleckou, ale kam mě nevzali. Takže jsem musela potom vlastně jít na pedagogickou fakultu, vlastně na umění. No a pak vlastně jsem otěhotněla nečekaně prostě v prváku na výšce, schodila jsem do školy s pupkem, bylo to docela zajímavé. Vlastně teď už mám dceru větší a ono vlastně je to výhoda dělat učitelku, protože máte prázdniny, neděláte odpolední, noční, takže s tím dítětem de facto jako byste, no neděláte odpolední, neděláte noční, učitele jako dělají přípravy, ale není to o tom, že musíme být v té práci, můžeme to dělat doma, že jo. Ale ne, že jako nebyla práce, tak prostě jdu dělat učitelku, to takhle vůbec není. Mě to strašně chytlo a strašně mě ta práce s těmi dětmi baví a naplňuje opravdu. Tady další ještě vlastně byl dotaz, co za vlastnost nemáš ráda u lidí, tak jakož to vlastnosti nesnáším, když ten člověk je jakoby klamavý nebo nestálý nebo líný, to je úplně nejhorší a ještě když je to kombinace, tak to je pane bože, to si úplně říkám, co to vlastně je za člověka. Ale jinak doufám, že se vám vlog vlíbil a zase bude další vlog, určitě během léta, když budeme cestovat, tak něco natočíme, viď, lásko? Jo. Takže se mějte krásně. Ještě ne. Příště, zlatíčko. Ne, ještě. Ahoj.